So fucking excited. Tak jo, jdeme na to. Ahoj, vítejte u dalšího videa a dneska se pobavíme o EDC. EDC už jsem na tomhle kanále několikrát zmiňoval, ale nikdy jsem ho vlastně pořádně nevysvětlil. EDC je zkrátka pro Everyday Carry a jsou to vlastně věci, které nosíte každý den sebou a většinou je máte po kapsách. Samozřejmě je můžete mít i v ledvince, v kapsách od bundy nebo v batohu. Jsou to prostě nějaký essentials věci, bez kterých se během dne neobejdete. Pro každýho to může být něco jiného a každý ve svý EDC právě hledá něco jiného, nějaký jiný význam, nějakou jinou funkčnost. No a jestli mě sledujete už nějakou delší dobu, hlavně na Instači, tak víte, že mám hodně rád minimalismus a takový jako gadgets, takový fidgety gadgets. Mám rád věci, které jsou funkční, designově vyladěný a hlavně dlouhou dobu vydrží. No a je úplně jasný, že musí hlavně být příjemný na dotek. Tak jo, vrhneme se do toho a podíváme se, co teda nosím po kapsách. Začneme teda pravou kapsou. Tý nosím většinou peněženku a nůž. Tuhle peněženku jsem si vyzvedl poměrně nedávno, tak 2 měsíce zpátky a je to Bellroy Microsleeve a celkově já jsem se značkou Bellroy strašně spokojený, takže pro mě byla ta volba úplně jasná. Předtím jsem měl taky Bellroyku. Měl jsem tady tu, to je Bellroy Slim Sleeve. Je to takhle bifold wallet. A tu jsem měl nějaký 4 roky jako daily carry. No a když se na ní podíváme zblízka, tak si můžeme všimnout toho, že na ní začíná teprve až teď po těch 4-5 letech vznikat taková ta krásná kožená patina. No a proč jsem teda vyměnil Slim Sleeve za Micro Sleeve? Už z názvu to vyplývá. Tahle je slim, ale tahle je micro. Do téhle se vejde víc karet a celkově asi víc věcí, než tady do té. Ale novou peněženku jsem chtěl, nepotřeboval jsem ji, ale chtěl jsem ji. Chtěl jsem černou, protože jsem si teďka stavil Blacked Out EDC a takže pro mě byla černá jasná volba. Další jasná volba byla Bellroyka a další důvod, proč jsem chtěl novou peněženku je, protože tahle je ještě menší a tenčí než ta stará. A když se podíváme, co v ní nosím, tak z jedné strany tam mám kartu, z druhé strany tady mám řidičák, VZPčko a ISICA. To jsou 4 karty a pak se otvírá vlastně takhle zevnitř hezky a tam mám 100 euro, 100 korun, většinou tam nosím 500, ale asi jsem to někde zase utratil. A pak tady máme fotku Babzy a pak tady mám vizitku, protože nějaký lidi stále chtějí vizitky. Já stále razím cestu card everywhere, ale někdy je ten cash prostě potřeba a proto tam mám nějaký ty bankovky. Jak jste si mohli všimnout, tak v peněžence nenosím občanku. A ten důvod je docela jednoduchý. Já jsem totiž zjistil, že v Česku nemusíte u sebe nosit občanský průkaz, ale vám stačí, když nějakým způsobem prokážete svou totožnost. V mém případě je to teda řidičákem, který u sebe stejně musím nosit, protože většinou jezdím autem, nebo v 98% jsem všude autem a takže u sebe nosím řidičák a to mi stačí. Po případě, kdybyste z toho něco zapomněli, tak v realitě stačí nadiktovat vaše jméno, příjmení, trvalé bydliště a rodné číslo. V tomhle mě ale moc neposlouchejte a možná si udějte nějaký výzkum nebo se podívejte na internet předtím, než do toho taky skočíte. Tím, jak se snažím eliminovat peněženku, ano, chtěl bych jednou nenosit vůbec peněženku, tak se mě lidi ptají, no a proč neplatíš telefonem? No, já neplatím telefonem, protože to hold pro mě není dost komfortní. Mě strašně vadí přikládat ten telefon k tomu terminálu a nemůžu si na to zvyknout, takže stále preferuju kartu. K noži. Tohle je Benchmade Griptilian. Je to můj daily carry už nějakých 5-6 měsíců, jestli správně počítám. A je to ta mini verze, není to ta full size verze a důvod je prostý. Já jsem předtím nosíval vlastně full size nože, ale ty jsou v té kapse prostě bulky a nevejde se mi to do kapsy, občas se mi to tam nechce nosit nebo se to tam přetlačuje s jinýma věcma, což fakt nemám rád. Třeba tady ten Spyderco Tenacious jsem u sebe nosil nějaký 3, možná 4 roky, ale byl strašně velký a i když má strašně dobrý ostří, je pohodlný na grip a zvládá to tu těžkou práci, tak jsem si ho taky na tu těžkou práci nechal a pořídil jsem si tady ten menší Griptilian Mini. A abych pravdu řekl, tak nožů mám víc, ale poslední dobou jsem si opravdu oblíbil ty mini verze těch nožů a teď pokukuju upřímně po 940 nebo 945 Osborne. No, k tomu Griptilianu. Griptilian je vlastně hodně známý klan z rodu Benchmade a má za sebou teda slušnou historii. Když se na něj podíváme, tak je to klasický Axis Lock od Benchmade, který funguje úplně skvěle. Ten fidgeting factor je prostě neskutečný, jako já mám nutkání si s ním pořád hrát. Ze strany najdete teda Glass Reinforced Polypropylene s Regular K
carry clip, nedává se na to moc deep carry clip, i když jsem viděl nějaký lidi, kteří si to na to dávají. Ta deep carry se tam nedává jenom z důvodu, že pak to tady prostě blbě vyčnívá, jak je to ten mini nůž, a špatně se to pak drží, má to horší grip a tak podobně. Ale to už je věc názoru a každý to má hold rád jinak. Ostří je S30V, pokud se nepletu, což je super břitva vlastně právě na to daily carry, protože to hodně vydrží. Zároveň je poměrně tenká, nebo rozhodně tenčí než tady u toho Spyderco Tenacious třeba, který tady mám zrovna po ruce. A tím pádem to řezání probíhá mnohem hladčej. No a proč u sebe nosím nůž? Není to divný? Já když jsem si kupoval svůj první nůž, takový ty 3-4 roky zpátky, tak jsem si právě říkal, jako nebude to právě jako divný. Pak jsem ale dospěl k závěru, že ono to je docela užitečný. Ten nůž používám poměrně často a využívám ho třeba 10 až 15 krát za den, a to i doma. Já tím právě utahuju takhle destičky od stativu, tou druhou stranou samozřejmě. Ne, špičkou, to nikdy nedělejte. A nebo se s tím šťourám v místech, kam nedošáhnu prstem. A nebo tím jenom prostě řežu izolepu, provázky nebo právě věci, které potřebuju při focení nebo obzvlášť při focení jídla. Takže ne, rozhodně ten nůž nenosím k sebeobraně nebo k něčemu takovému. V mojí levé kapse pak nosím propisku a klasiku, AirPody. Tohle jsou hodně kontroverzní sluchátka, ale jsou to moje to go. A jsem s nima neuvěřitelně spokojený, takže to tam necháme. No a propiska, tohle je Parker Jotter XL Monochrome BT. Zase, já jsem Parker používal už předtím, tohle je ten původní Parker Jotter, a je to ta stříbrná verze, teď nevím, jak se jmenuje přesně, ale tuhle propisku mám ještě po rodičích. No a právě tady ten monochrom jsem chtěl, ano, chtěl jsem ho, nepotřeboval jsem ho. Tady ten monochrom jsem chtěl, protože je právě all blacked out, hodil jsem ji kompletně do mýho EDC. Taky, jak je to ta XL verze, tak je o 7% větší. A já musím říct teda, že se mi drží mnohem pohodlněji, právě když píšu. V pravý zadní kapse nosím klasicky telefon. Ano, nosím ho v zadní kapse, dříve jsem ho nosil v pravý přední, ale od té doby, co mám ten microsleeve, tak jsem telefon přehodil do zadní a musím teda říct, že je to mnohem pohodlnější. No a tohle je můj EDC blacked out. Já mám třeba takovou úchylku, já mám strašně rád, když jdeme s kámošema na kafe nebo na oběd a já si můžu takhle prohrabat, pomazlit s těma jejich věcma. Strašně mě vždycky zajímá, co v nich nosí a jakou třeba peněženku vůbec používají a proč. Taky jste si asi všimli, že tohle je poměrně monotónní nebo spíš monochromní nebo color coordinated, protože jestli je jedna věc, kterou opravdu nenávidím, tak to je, když má někdo černý hodinky, červený telefon a fialovou peněženku. Takže tím, jak jsou ty barvy koordinovaný, tak mě to strašně uspokojuje. No a jak už jsem předtím říkal, časem bych chtěl určitě eliminovat peněženku, protože čím méně věcí po kapsách, tím líp. No ale uvidíme, jak to půjde, protože třeba to vlastně vůbec není pro mě možný. No a to už by bylo pro dnešek všechno. A docela mě zajímá, co vy nosíte po kapsách. Takže jestli jste to video dokoukali až sem, což nepředpokládám, tak to určitě napište do komentářů. Já děkuju moc za vaši pozornost, mějte se krásně a vidíme se příště. Zatím, čau.